Čau, to je Dariky Michal, vítám vás po roce u dalšího vlogu, tohle je vlog číslo 5 a jak jste ještě možná poznali z názvu, tak v tomto vlogu bude o tom, jak půjdu na Čížkovy kameny, bude to takový turistický výlet, který si chci takto tímto vlogem zprostředkovat a já to asi musím dvě prodlužovat, dneska máme, co dneska, neděle 4. října, teďka je, kolik je, počkejte, teďka se vrknu, teďka je, kolik to je kurník. Jo, teďka budou 4 hodiny, asi za 10 minut, takže uvidíme, jak nám to dlouho bude trvat. Pravděpodobně počítám, že to tak na 2 hodinky ten video pro mě bude, aby to bude to třeba ve 3/4 hodině zpracovaný video. Tak jo, čili tohle je pro tenhle začátek asi všechno, tak chvilku vás teďka vypnu a vy si užijte vlog, tak jo, zase za moment. Lidi, jsme zpátky, asi před 20 minutami jsem vystoupil z autobusu a jsem teda teďka konečně ve Lhotě. Říkám konečně, protože jsem nedojel tam, kam jsem chtěl, musel jsem vystoupit už na zastávce, která se jmenuje Odbočka Lhota, místo na Lhota OBU, takže protože most přes Petříkovický potok se právě opravuje, takže jsem tam autobus nedostal, čili jsem tam musel jít asi ty dva zbývající kilometry pěšky. A teďka vidíte, že tady za mnou už mám rozcestník a na tom vlevo, pod tím, kde je napsáno Lhota, jsou severní Čížkovy kameny, asi 2 km pozelený, takže se tam to i vydáme, to je můj cíl. A potom jsou tady ještě i jižní kameny, jižní Čížkovy kameny, a ty jsou vlastně při cestě, takže to je jedno, jdu až do Bohuslavic. Takže celková trasa měří, to jsem se koukal doma na mapu, asi kolem, kolik to bylo, 4-5 km, takže uvidíme, ptalo to tam čas nějak asi 2 hodiny, takže uvidíme, jak nám to bude trvat, ale teďka teda něco po 4. hodině, asi 4:45, takže říkám, uvidíme, jak to bude vypadat. Tak jo, čili zase za chvilku se ozvu někde z průběhu cesty, tak jo, čili za momentík. Zase zpátky, ušel jsem asi jenom 100 metrů, ale pojďte se, co mě čeká za kopec, tyjo. Pěkně prudký, nevím, sice jak to je na tom videu moc dobře vidět, ale pěkně prudký, docela je ta cesta rozsekaná, ale vidíte, jdu správně pozelený, jinak pěkně se nám začínají stromy bavit už obávat do podzimního kabátu. No tak mohli ještě 4. hodina, taky co čekat. To bude teďka na jistý mrazejky, co bude tenhle týden. To je jaký něco. Ty vole, to je kopec vyjebanej tohleto. Kdyby aspoň ten autobus ten přijel, ale prostě ne, já ještě musím si 2 km přidat, protože oni milostivě 3/4 roku opravují jeden pojebaný malý most. No jistě jenom teďka úvozka, to jsem musela pěkně valit voda. No nic, čili zase za chvilku, doufám, že to nebude po dalších 100 metrech se ozvu. Já už za toho začal mi plný zuby. Konečně po dalších asi 300 metrech už konečně ten kopal skončil, tyjo. Tady začín jsem šel a to malinko zkusím přiblížit. Nevím, jak to aby vidět, ale to bylo v podstatě, to vypadalo jako vyschlý potoční koryto, ale teďka tyjo, kam? Tam asi je co dolů, takže tady to dělá, aspoň už to není takový krpál. Jo, tam na tom stromě je ukazatel, šipka, koukejte, no to není šipka. Koukejte. Kde je tam? Vidíte ji tam, na tom kmeni? Teď je dobře vidět. Tak jo, tak jdeme, a tady máme, koukám, pěknou výsadbu buku. Na holině. Je to docela pěkně vyžnutý, ty jo. No, to pak je to tamhle perníková chaloupka, ty jo. Aby tam nebyla Baba Jaga. No, pejsek a kočička tady to. Takový opuštěný domeček v lese. Ani okna to nemá. Možná to zřízněl v okenice. Nejma, máme tady, říkám, pěknou výsadbu buku. Tak já jdu zase pokračovat, jo. Aspoň tady už ta cesta vypadá trošku líp. Když odjíždu 30, se brzo přerazím, ale to je jedno. Aspoň se nepřerazím, bo padlý klády. Těch tam taky pár bylo. Tak jo, takže zase za chvilku jsem tu. Tak jo, končil jsem to tamhle dole, vyšel jsem sem nahoru, tady máme nějakou skládku dřeva, pojďte, když jsem přišel dřív, tam je sice někde zádu byl nějaký krmelec, co tam je, tam vidíte ho, ale jsem tady kolo té chalupky, když jsem přišel dřív, tak jsem si všimnul toho nápisu, který ani předtím nebyl vidět, koukejte. Takže jsem ani možná docela tak vykecal.
Tak se schválně zkusíme jít pár dovnitř, počkejte. Tady to snad se nenacápnu, byl bych nerad, kdybych se nacáp. Kolo parkourista, jsem tu. Musím se pár dovnitř, nebo aspoň tam nakouknout, uvidíme, co nás tam čeká. No, asi nic zvláštního, ale dáme to na dveře, že nemusím jít oknem, výborně. Tak se ukažte ti, jo, takový zvláštní. Zajímalo, jako co to tady to má znamenat. Co to vůbec za stavbu, nebo k čemu to dřív sloužilo. To je něco nahoru, nějaká půdička asi. No, takový zvláštní to tady je. To tady na té stěně je, nějaký mech. Darina, ahoj Trampové. Nějaká značka, asi nějakýho genku, nevím. Nevíš tak, ale teďka, tyjo, tady mám docela na výběr, tyjo, kudy. Jedna cesta, druhá cesta, tamhle tu jsem tam přišel ze spoda. A tady je třetí cesta, tyjo. Říkám na výběr, kudy, nějak jak mám svou mapu v telefonu, takže jak já se můžu podat tam mapy.cz a vím, že se mám furt držet zelený a potom, že mám jít až na žluto. Ale tady nikde teda žádný značky na stromech nevidím, tyjo. Tak uvidíme, tady ještě jednu ta chlapka z té strany, no. No víš, tak já se pám na mapu, ale zase za chvilku se ozvu, já jsem vám chtěl ukázat tady tu perníkovou chlapku. To jsem to docela i trefil, to jsem tady v těch místech nikdy nebyl. Tak jo, čili zase za chvilku. Pěkný modrý nový dvoják, ale to není to, co jsem vám chtěl ukázat. Tady je ta chlapka, přišel jsem tam nahoře, jsem před chvilkou stál, jsem přišel tady takhle a pejdekuj, ta cesta vede. Tady tím zase půjdeme. Něčím podobným, čemu jsme se před chvilkou vyhli. Ono to nemohlo být třeba tamhle tudy, že jo? Aby jsem se tam třeba dostal na to taky místo. A asi bych se ho prodloužil, na co? Neznám to tady, nikdy jsem tady nebyl, že budu se držet takhle značek. Takže tady máme zelenou, a my máme zelenou, takže zase pokračujeme. Tak jo, čili zase za chvilku. Kurva. Fakt jsem asi v půlce kopce, musím říct, že potom se tady pěkně debilně, tyjo. Buď to o nějakou větev zakopnu, nebo se po ní smeknu, ale... Koukejte na ty dva kůrovčáky, tyjo. Letošní. No a tyjo, letos to sucho, tyjo. To by dalo teda pěkně zabrat tomu lesu. A příští rok to bude ještě horší. Ty stromy to už je totál, jako i jsou ještě zelený, tak... Už je bez šance pro ně tady to přežít. No teda... Říkám, ty stromy jsou totál, ty odejdou, ty tu zimu nepřežijou. Těm dávám ještě jak maximálně čtvrt roku, maximálně půl a odejdou půl dolů. A je prostě bez šance uspět ty stromy to přežít. Tohle letos teda, když se k tomu budu pokračovat, tak já to bylo pořádný kůrovcový rok. Jak bylo to sucho, teplo, no. Kůrovec mívá tak dvě, maximálně tři generace do roka a letos se všichni shodou na tom, že jich bylo tak 5-6. Když si vezmete, že vlastně při první generaci je třeba 5000 bloků, tak při druhý je 10 000, při třetí 15 a takhle to eskaluje. Jo, takže vemte si, že jestli bude i mírná zima, jako léto, že prostě bude teplo a sucho, tak jich většina přežije zimu a příští rok to tady ty stromy odnesou, prosím, tam je další. Jsou takový tenký, já to zkusím přiblížit. Tam vidíte ho? Tam je další, ten je taky už totálně. Takhle, když už mu odpadává kůra, no tak já už taky mám odpočítává, než ten strom odejde, no ale prostě říkám, jestli bude mírná zima, jako ta poslední roky bejvá, tak ty smrky dostanou ta příští rok pořádně zabrat. No nic, tak zase na momentík, teďka už se to spravilo, aspoň tady nejsou větve, už tady jdu po nějakých kamenech, tak jo, čili zase za chvilku jsem tady, takže zase za momentík. Pro vás za momentík, za vteřinu, pro mě to celá jíka bude půl hodiny, že zase něco zajímavého najdu. Pořád do kopce. Tak, teďka už vážně to vypnu. Ať. Tohle jsem zase náskok zpátky a tady jsem teďka před mnou otevřel díky pasece docela pěkný výhled dozadu, tyjo. Tak to zkusím přiblížit. A tam je vlastně ten kopec vzadu, takový ten kulatý, tak to už je Královéhradecký špičák a to už je radnice z Polska. Tam nevím, jak to vidíte, ale tam jsou vzadu dvě větrné elektrárny, tu jednu byste možná mohli vidět, jak se tam točí. Bude někde v prostředku té obrazovky a vlastně, jo, ty už to taky už jací řet, jo, kousíček od hranic.
Jinak, tady to se někam muselo překonat, nic moc zvláštního to nebylo. A se tady jdu, takže jdeme ještě tady přesto pokračovat, jo. Pořád dozadu. Víš, se bohá, aby jsem neslyšel, ani když žádný odbočky nebyly nějaký šipky. A nic, čili je pěkně vidět, jak se už ty stromy začínají zabarvovat tam a dole. A nic takého, čili zase za chvilku jsem tady. A se blížíme k dalšímu rozcestí. Tak kudy teďka? Doleva či doprava? Pěkný bukový výstavek tamhle vzadu. No nic tak, kudy? Ale tamhle je značka, takže vyjdeme doprava. A jen kam bychom se dostali tu cestou doleva, jestli se to vůbec dá považovat za cestu, nevím, ale my prostě jdeme tady doprava. Tady je značka Astromě, tak jdeme doprava. Tak začali být pomalčku kameny, takže začíná být písek na zemi. Kaž? No jo, písek. Tak jo, čili zase za chvilku se ozvojí, když půjdeme kouhle pěknou. Je, to jsou jedličky. Výborně, který to jsou? Grandis nebo Alba? Alba. Aby je Alba, jedle Bělokora. No, pejte, smrky už zase usychají, zase tady usychají ty smrky. Tak jo. Nějaký puky tady máme. A hlavně na ty šutry, ty jsou tady celkem nebezpečný. A no, těch jedlí tady není moc. Tady jsou zase smrky. Že... Pak se tu máme další paseka, tady už začínají být nějaký... Není písko, tady vápenec, ne, tamhle to, co to je? Kaž, co si zač? Řekni mi, co si zač. Pojď sem. No, není to písko, asi se nevím, co to je, ale pískovec to není, jendrolí se to. Tak jo. Pak to tu máme, docela pokroucený modřín tamhle. No. Pak tady je, bude tady nějaký výhled, tady něco. O, no, nic moc. Tak jo. To je něco málo, co dá ještě, jak vám tady ukázal. Tam je něco, počkejte. Kráš? No. Jako nic moc tam vidět není. Komáři tady lítají ještě. Snad není možný. Ale tam máme další pičku na stromě. Komáře vyjebaný. Tam je šipka zelená, takže jdeme doleva. Jo, je tam šipka doleva. Jo, že zase zách. A další dvoják. Mondřínovej. No nic, takže zase za chvilku se ozvu, začínají tady přibývat pomaličku kořeny, takže no, jsem se nepřerazil, takže zase za momentík jsem tu. Ale toto tu je nějaká cesta, že jsme šli tady po ní, že jsme se oddělili tady od ty. Káš? Ale schody. Schody jdou, ne nějaká. Ale my máme značku tam na tom, v té Borovice? Jo, Borovice, my máme značku tam na ty Borovici. Takže my pokračujeme tady po té cestě. Nevím, co to je, nevím, kam to vede a popravdě je mi to i docela jedno. Mě zajímá moje trasa, nějaký tady ty vymyšlenosti. Zelená panečku. Pěkně na té Borovici. Kde se Borovičko? No, pěkná. Je to taková křivější, ale pěkná. Co to tu zase je? Ježišmarja, proč je tu ta šipka? Co to tu zase je? Tak. Tady, na té kameře to vypadá jak brána nebeská. Kam je to světlo? No, je to pak to na tom šutře. Něco vyrytýho, co to je? Konek R. No, to první je určitě K. O. No, no. E, K. R. Co je tady to? Nevím, co je tam, co první. Možná byl L. P. P, E, A, E. H, A. Co to je? To je jako zbuka. To je možná zbuka tady to. Tady to je určitě taky, a tam tady káčko asi. Víš, a zbuce jsou ty písmena nějaký úplně divný. To je jedno. A dáme nějaký rozcestník, ne?
No to toto vlastně ty šipky. Jo, ale rozcesníky tady jsou na stromě. Rovno si to natočím, jak kolik mě zbývá. Tam je žlutá odbočuje. Voda asi tam. Co to tu je? Tady je posazení, co? Tak co? Co ukáž? Hota bůh, tam jsem byl, už máme za sebou 2,5 km. Pod Čížkovými kameny. 1 km. Bohuslavice na Tůpou. 3,5 km. A jsme tam na těch severních Čížkových kamenech, 520 metrů nad mořem. No výborně, ale my jdeme těch bohu stavit na Důpou, bus. 3,5 km, a kam jsme se došli po ty žlutý? Horní Panská, tam nechci, Suchovršice nechci, a Úpice je kurva daleko, takže ne. A co je tady to kurník, víš co to tu asi? Co je tady napsanýho? Respektujeme se navzájem, počkejte, takhle to. Respektujeme se navzájem, toto to je. A mě zajímalo, co má znamenat takové tohleto kolo. A to zase oddálím. Co je zase tady to? To je nějaká stavba. Co to tu vlastně je? Tady to je ta žlutá dolů. Vypojeme tady po té cestě ještě furt. Tak kopec a tam vidím, že jsou na stromě další rozcesník. Jako vidíme, kam nás to požijeme teďka. Jestli dolů, no tak to bude, co jsme předtím hnedka na začátku nastoupali, tak teďka zase klesneme. Což teda jako nevím, jestli by se mi zrovna chtělo, ale když nemá jiná možnost, tak se samozřejmě nám to i vydáme, ale vypadá to, že na podle rozcestníku míří sem doprava, tak uvidíme. Tady doprava je taky nějaká cesta, tak se ukáž. My jdeme u těch Bohuslavic, takže sakra nějaká díra, jsem do ní nemusel šlápnout. Tak se ukáž, takže žlutá pod hůrou, 1,5 km, tam my nejdeme. Říkaj, to město je dobré. To vede tamhle dozadu, tam my nechcem. Čížkovy kameny. Počkejte, abyste to tam viděli. 0,5 km. Počkejte, já chci, abyste to viděli. To přečtu. Horní Panská rozcestí 1,5 km a Bohuslavice na Tůpou bus 2,5 km. Všechno doprava a tam je co na tom pomačkaným nahoře. Je u Čížkových kamenů 1 km. Hota bus 3,5 km. Tam tady jdu. Dále po červené. Lhota MHD 4,5 km. Já jsem přišel po tý zelený, takže my jdeme tady na Čížkovy kameny a potom do Bohuslavic nad Úpou. 2,5 km. Ještě 2,5 km, no. Tady máme tu zelenou. Takže nebudeme klesat z toho kopce dolů. Budeme tady takhle teďka po kopci. Tak jo, čili zase až bude něco zajímavého, tady máme další zelenou na tom buku. Ale jo, pěkně zasmolený stromy tady. No, tady je ta zelená, takže zase, až bude něco zajímavého, tak se ozvu, jako vždy. Tak, čili zase za chvilku jsem tady. Už jsem asi 20 metrů, tam jak je to prostřední, tak tam je to do cesty, a pejte. Modřínový hospodářství tady máme. Tady kapst, je to jenom takový kousíček, ale koukejte na to. Pěkný modřínky. Tady. Tak jo, a zase furt pokračujeme, je to pořád takhle rohně, ani žádný zatáčky nejsou nic. Já jsem vám chtěl ukázat tady ty modřiny, co tady jsou. To je nějaký pěkný buk. Musím chtěl říct dub, jsem fakt buk, pane bože, fakt gustovatika, buk lesní. Znači já jim můžu loutnout listy a oranžovět. Jo, tady jsou ještě, tady ještě pár modřinů a tady zase začínají smrky. Výborně, jdeme správně, zelená. No nic, tak čili zase za chvilku jsem tady. Tohle byl jenom takový krátký vstup, aby se vám říkám ukázat ty modříny. Jinak to nebylo nic zvláštního. Tak jo, čili zase za chvilku jsem tady. Asi 5 minutách jsou naskok zpátky, tady se tady krmelec a další nějaký rozcestí, ale tady to ani není značený, kam to vede. Tam je dole, dokonce koukám zásyp. Máme dole. No nic, ale my máme zelenou tady furt rovně, takže pořád pokračujeme rovně. Tam je tady koukám pěkně prosvětlený. Takže si sám nezajdu mrknout, aby si tam třeba nebyl nějaký pěkný výhled. Uvažu, jestli tam nezajdu. Je to kousíček přece jenom. Jo, a tam asi zajdu. Ale aby to nebylo zbytečně moc dlouhý to video a zase mi to nezacelovalo moc tu paměť, čili já teďka chvilku stopnu a ozvu se, až tam dojdu, nebo to nechám běžet a budu se vám zatím takhle povídat. Přemýšlím, co dělat.
Nebo neděláš. Ty, já trošku mě znervozňuje, že tady jdu sám, ty. Za celou dobu, co jsem vylezl nahoru nad hotu, tak jsem nikoho nepotkal, ani živáčka. Takový zvláštní. Jo. No, ono to je možná příjemnější, že takhle už já mám, že si v klidu točit ty vlogy, já musím čekat, že třeba někdo přejde. No, je to možná příjemnější, ale i tak jako. Jsem se jako i nesvůj, jsem tady sám. Říkají, že se potkám vždycky aspoň někoho, že třeba potkám a krát celou dobu nikdo. To už to jdu asi hodinu skoro. Jsem z toho plus busu. A byl jsem nahoru, jak jsem se udíval od toho prvního rozcestníku, ale jo, to vypadá, že bude nějaký pěkný rozhled. Tak uvidíme, co pak tady je. Borovice, tady jsou. Půsta borovic, tady našla půl na šišky. A na bukový listí. Jo, ty tady je docela pěkný rozhled. To se toho potom ještě vyfotím a dáme dole pořičí. Wow, wow. Tak tady to je drsný, pojďte se na ten krpál dolů. Ty piko, to není krpál, to je skála. Pojďte, to je skála normálně. Ty drsný, já jsem ve vejšce těch stromů. Hej, tak tady to je pěkný, dáme dole pěkně vidět pořičí. Pořičský silo tamhle. Dále. Takže já se musím dostat, tam to nejsou dva Bohuslavice nebo jsou. Tady Bohuslavice to byly Bohuslavice. To nebylo Bohuslavice ještě. No jej, snad tam na cestníku bylo 2,5 km a možná už jsem ten půl kilometr jušel. Ne, to nejsou Bohuslavice, Bohuslavice byly někde tamhle za kopcem si myslím. Co je tamhle to, počkejte, tamhle to je tam vzadu. Tamhle to. Nevím, jak to tam vidíte, on je totiž dneska docela opár. Takovej divnej. No nic, ale tady je docela pěkný jako ten rozhled. No nic, já si tady z toho vyfotím panorama. Na ten šutr nepolezu. Nejsem idiot, ale třeba je to tady. Pařez. No jako vyřezaný motorovou proud, drsný. Nějaká kláda, tady asi jako zábrana. Tady to vypadá, že nějaká pěšina. Takhle, okolo. Ne, tam nelezu, já se svůj fobit zbejšek, tam fakt nelezu na ten šuter. Jo, je to drsný, tady ta skála tady. Podle je sprudký kopec dolů, přímo skála. No nic, tak jo, čili zase za chvilku jsem tady. Tak jo, došel jsem k dalšímu rozcestí, tady vidíte. Mohu stavit si nad Úpo, cože? Československé dráhy jako rýly, 1,75 km, Bohuslavice nad Úpou, ČSAD, Československá autobusová doprava, ty vole 2 km, tak to je dobře starý, počkejte, možná to počet. Počkejte, abys to nalesklo, 1988, dobře, a jsme teda tady, se to jmenuje Jižní Čížkovy kameny. Ty vole, to je dobře starý, a 2015 rozcestní, Čížkovy kameny vyhlídka 200 metrů, tak tam jsme možná teďka byli. To je tamhle, tam možná teďka někde byli. Tady byla ta skála. Jsem moc daleko neušel. A tady Čížkových kamenů, půl kilometru, no, tak tam jsme, to bylo podle mě to poslední cestí. Lhota, bus, 4 km. Dále po červené, Lhota, MHD, 5 km. Z roku 2006 to tady je, ty vole. Z roku 1988, to jsou pěkně starý rozcestníky. Já jsem říkal, ČSAD, ČSD a takový. Takže tady pořád pozorný a máme to a ještě kilometr. Modřínový trail, tady to. No, vypadá to tak pro cyklisty, taková hlubská pěšinka. Chci zase dáme to dole za žlutou šipku. Víte mi to někdo říct, tady jsme asi o nějaký žlutý šipky. No, to možná bude ten modřínový trail. Zelená pořád, výborně. No, další skála. O, to je pěkná výška. Možná i těch 10 metrů dolů bude. Drsný, drsný. Pojďme vybrat tady. Jenom to jsou tady ty žlutý šipky, tam vzadu jsou další. Dvě. Takže jako, nevím. Zajímalo by mě to jako celkem. Ale to je jedno. Zvolená, výborně, pořád rovně tady tudy. A něco, možná by nějaký ten bike park. Co tady je? Dobrý, no. Pořád tady máme tu skálu po pravý straně. Po pravý straně mrtě kapradí.
Šišky na cestě tady jsou. No, uvidíme, co tady bude. Ve výšce strom. Korunami stromu by se tady ta cesta mohla jmenovat. Sice za pár let už by to nebylo tak pravdivý, ale teďka to pravdivý je. No, tady než ty stromy vyrostly, tak tady mohla být taky pěkná vyhlídka. No, zjistil jsem, že ta stavba dole pode mnou, co jsem předtím ukazoval, že to nebyly Bouslavice, ale bylo to kousíček před Bouslavicema, část Trutnova. Ty vole, tady to je dobře vysoký. Jo, co je 30 metrů, počkej, tam schválně zkusím hodit šišku. Hovnu se pro šišku a zkusím jí tam schválně hodit. Dobře, tak to bylo zkreslený, protože jsem narazil někdy do šutru. Znova. Pojď. Vážem. 4 vteřiny to padalo, ta šiška, dobrý no. Ale to teď tak vysoký není, ale... A to je kurva vysoký. No, dobrý no. Tak jo, čili zase za chvilku jsem tady. Možná pokračujeme po cestě, po zelený. Jel jsem zase na skok zpátky, začíná se to poměrně splažovat dolů, říkal jsem něco kostnou, pojďte se tady na ten suchý dvoják, jak vypadá. Ty je celkem takový divný, no to je jedno. Tak se začal maličko splažovat, ale pojďte se, co mě čeká, tady je jedna zelená, tam je další, čili já teďka musím tady to klesnout, ale já nevím pořád někde je cesta nebo kde není, takže. No, tak začínám maličko si šetout, a co tady jedou po těch, do prdala šiška. Jsem po ní uklous. Zajedou dole po hlavní silnici, možná je to žijte taky v pozadí, takže a vlastně na tu hlavní silnici mířím, tam je ta autobusová zastávka, na kterou jdu, takže no, to je to celkem zajímavý, ty jo, a teď nejdřív se musím nějak dostat tady přes to. Což teda bude, když se páze celkem sranda. No, vybral jsem si tady tu cestu, taky musím nějak zkusit zvládnout. Ty jo, začal to tady být celkem docela ostý, takže já to tady asi na chvilku malinko stopnu a ozvu se až třeba tam dole někde mezi těma stromama, už to asi bude lepší ta cesta. A ukážu vám to ještě, jak to vypadá ze spoda, jakoby při pohledu nahoru, protože to je tu, no, ještě to jako dále, já se nechce natáhnout s tím tabletem v ruce, takže, no, říkám, stopnu vás a ozvu se tam dole, až ty šutry skončí. Když mám to 10 metrů, tak jako, a já vám to natočím, třeba se aspoň zasněte, až se natáhnu. Jestli si zdá, že tomu ten tablet nerozbiju a nebude z celého vlogu prd a z celého tabletu. To bych docela nerad, jo. Ještě ho nemám ani rok, dostal jsem ho do Vánoců, ten tablet. Jako bych byl docela nerad, když by se mě rozbil. Zvlášť při takový blbosti, jakože se natáhnu, když na něm točím vlog. No, tak pojď. Jednou rukou vyrovnávat a druhou točit. Ale a celkem to ještě jde. Prvdě. Myslím, že to horší už mám za sebou. Tak pojď. Tady, teďka tudy, když dáme přes to jako fakt nejdu. Teda co tam se lekl, jak jsem ujel po té šišce, to šápnu na šišku a to se mnou rozkutá. Ale jo, dobrý, tady už to je v pohodě, tady bychom to už asi stejně zapínal. A jak mám ukázal tady ten pohled nahoru na ty šutry. Ale další stav už. Kaš? Kula, zajímavá. Dobré. No ale těch modřínů je to i furt celkem dost, jo. No. Kyselý stanoviště. Mech, borůvčí, modříny. Jo, jsem tam nějaký smrk. Kyselý stanoviště tady asi koukám celkem, je. Celkem dost nekyselý. No výborně, jdeme dobře, tady je zóna. Jo, tam je docela pěkný velký buk dole. No nic, a tady už to zase, to zajímavý skončilo, tady už je asi jenom taková cesta, ale už se to docela celkem splaže. Pohodně počítám ještě tak někde třeba půl, tři čtvrtě kilometru a budu tam. A vy jsem byl dole na ty křižovatce a tam tady tu na zastávku asi 150 metrů, tam už to znám. Tak jo, čili já to zase stopnu a za chvilku, pravděpodobně asi až dole se ozvu, tak jo, čili tam momentík. Tak krosnul jsem asi do dalších 50 metrů, co jsem vypnul ten poslední výstup a tamhle dole to vypadá, že zase, že dáme už normální cesta. Už nebyla ani taková lesní cesta, ale tam je zase nějaká ta štěrková, který jsme se si skoro před 3/4 hodinou u tam toho předposledního rozcestí oddělili. No, tak jsem potom zašel tam doprava a od toho lesa. Už bylo skoro 3/4 hodiny, co to bylo. No, ty jo.
se nezdá od té doby, už to někdo 2 kilometry za náma. Vy to máte vždycky jako jenom vteřinový pauzy, pro mě to je třeba 10 minut. Tam to je jedno. No, výborně, tady už je zase normální cesta. Tady se teďka napojíme, ono schválně kudy půjdeme. Vidíte? Pořád se držím zelený. Tak jo. Sakra kořen, bludnej kořen. Tu tady šišek, tady se nacápnu. Nějaký z nich. Všechno barový šišky, ty vole. No, já jsem na pískových stanoštích, podívejte. Písek. No, šiškový kameny, skály. Proč mám pocit, že tady to znám, tu cestu? Proč mám pocit, že tady tu cestu znám? No, tady vede zelená, že to je šipka nahoru, jenže jdeme na druhou stranu, ale chci vidět kudy. Kudy se to vede? No, dáme rozcestník, tak se podíváme. Říká, proč mám pocit, že tady tu cestu znám? No, pojďme, pojďme, no, dáme zelená, už je vidím na tom stromě. Že jak to vypadá tamhle nahoru, jak vypadá ta cesta? Teďka zatáčka, tam to moc neuvidíme. A žlutá tam je na tom stromě. A mě zajímá tohle, co ty, ale proč mám pocit, že tady to místo mi přijde jako i povědavý? Hele, ukažte. Rozcestník si jdeme přečíst. Tak pojď, chlapče. Přečtem si tě, že... Číškový kamen je 1 kilometr, to bylo tam nahoře. Hota bus 5 kilometrů, dále počervená. Hota MHD 6 kilometrů, takže my máme 5 kilometrů za sebou. A tady po té žlutej. Pod Číškovými kameny 1,5 km, dále po zelené hota MHD 5 km. Takže pod tý žlutý to je ještě kratší než pod tý zelený. Na to MHDčko do lhoty, ale my jdeme tady tudy. Tady vidíte, zelená na stromě, takže tady pokračujeme po téhle cestě. Tak jo, takže výborně, zelená se žlutou a my se držíme zelený. A my se mi zná, že je další rozcestník vzadu. Ale to už stopnu, protože nechci, aby se to zbytečně nabíralo místo, ale je lepší mít víc menších videí, než jedno dlouhý a velký. Ale tam dojdu, rychle má dojdu tam. Ajajaj, zelená šipka doprava, sakra. To se mi nelíbí, to už tak půjdu po ty žlutý, já to mám kašlu. Jít tady dolů. To už se teďka už víc než dost, no, ale tady zelená šipka. Doprava. Ty vole, tady nikde není cesta. Kukuji, to vede. No ale tady rozcestník, ty vole, je to asi sem Horní Panská, rozcestí. 490 metrů, nahoře to bylo kolik, 25? Bohuslavice, nad Úpou, železniční stanice, 0,8 km. Bohuslavice, nad Úpou, bus, 1 km. Sedmidomí, 1,5 km, Suchovršice, železniční stanice, odbočka, 3 km. Úpice, 6 km. Jo, já fakt musím tamhle. Jo, vy tady je ta cesta. Já už jsem se, že musím jít tamhle přes to. Ona je tady dobré. Tady tady nám pokračuje ta žlutá. A my si oddělujeme zase tady na to, že to jsme potom moc daleko nešli. Takovýhle kousíček. Toho prosvětleního jsem. Dobrý, no. Tak jo, čili já to zase nebudu moc díl prodlužovat. Tady máme zelený po obou stranách. A zase za chvilku se ozvu, už je to jenom kousíček. Jsem zpátky, vylezl jsem teďka právě z lesa. Pojďte, co tady máme, kouhle pěknou, už zajištěnou mlazinu, tyjo. Takže pokračujeme, to prdala díra, pokračujeme dál. Takže uvidíme, co bude vypadat, ale jak mě už by se měl v těch Bohuslavicích být, protože jako určitě už to je kilometr, co jsem už šel od posledního rozcestníku, když jsem to šel asi půl hodiny a z kopce, je to už určitě musí kilometr. Ale to je nějaká další cesta, zpak co tu je. Co se jít, ukaž mi, co se tady to, co to tu zase je? Panský stoupák, já nikdo toho nejdu, že musel stoupák znamená to, že to bude asi do kopce. Ale, borovicový výstavek, teda, co se mám zatáhnout, jo. Když jsem vycházel, tak bylo tam docela pěkně, bylo takový nějaký oblačno, ještě rozsvětovalo sluníčko, teďka se celkem zatáhlo, začíná se dělat zima. No, bylo to bude taky asi tím, že už je 17:30 večer pryč. Asi tak. No, tady dobrý zelená šipka. Vlevo, takže my jdeme vlevo. Tady máme další cestu, takže pokračujeme vlevo. Ano, jsem chtěl ukládat, že jsem tady prostě teďka nějaký mlaziny až zalezl a... No, mlaziny a vlastně, že tady už bude trošku jistě, takže tohle se byla celá tma. Panský stoupák vlevo, no to už jsme měli. Pak to tu mám, jo, a tady už to znám, tady už to znám.
Tady už vím, kde jsem, tady je jedna cesta, a my nejdem, to jsme se ho prodloužili docela dost, jdeme tudy. Ale tady už to znám, jo, tady už vím, kde jsem, tady jsme byli jednou se školou, kde se třídou na cvikách, z nauky o vlastním prostředí, tady to známe už, tady už si to pamatuju, tady už vím, kde jsem. Jo, tady už aspoň vím, kde jsem, nikdy jsem nešel tam nahoru, ale tady už vždycky jsem, tenkrát jsme šli tam dozadu, tam nahoru jsme nikdy nešli, ale tady už vím, kde jsem, tady za chvilku bude voda, tady bude potok. Teda pokud nevyschnou. Ano, slyším ho. Nic není nějak silný, ale slyším ho. To možná slyšíte taky, já se zastavím. Slyšíte? Tady jsou další rozcestníky vpředu. Tady je někde ten potok, ne? I to není tady. To je ta. No, chatka. To ještě tenkrát nebyla. No, ono. Tady na těch svůjkách byli už před rokem. Tady. Jo, je tady ten potok, výborně. Ale, jde? No teda ten je tady dobře vyschlej už. Tam není ani půlka toho, co tam teče normálně. A tady máme rozcestníky a tady zelená dolů, takže my si půjdeme, jo, tady je ta chaloupka. Dolní Panská, sedmi domí, 1,2 km. Velké svatoňovice plus. Tak jo, jsem zpátky, mohl se za ten neočekávaný kart, jo. Za 6 km, po 6 km jsem konečně někoho potkal, zrovna ještě točí, no tak. Já jsem představil, že sedmý dom je 1,2 km, Velké Svatoňovice bus 3,5, Malé Svatoňovice náměstí 6, Horní Panská rozcestí 0,5, to je určitě více kilák. Čížkovy kameny vyhlídka 1,5, Lhota MHD 6,5, no, a něco máme tady. Houslavice na Tupou 0,3, Starý Rokytník 4, Trutnov bus 8,5, Houslavice na Tupou železniční stanice 0,3, teďka to mnoho kde, Houslavice na Tupou bus 0,5. OK, a tady cyklotrasy. Tam tak takhle nejdu. Poříčí Lhota odbočka 5,5, Lhota u Trutnova 3,5, Bílý Kůl 8,5 a Starý Sedlňov 3. A my teda máme tady zelenou a modrou a jdeme teda tady takhle dolů. Tamhle vyjde cesta, tam jsme někdy byli na těch cvikách, tady někde tady v tom lese mám pocit, on už to říkám, to je rok. Tady máme zelenou a modrou, tady dolů, tamhle dole už je zástavba, tak jo. Čili, dobrý, máme to. Máme jsou dvě další značky na tom buku, zelená a modrá, tak jo. Já docela jsem se těch lidí letka tady vylezl spod za zatáčky, čivo, já sám prostě nechal se čtu, no. Nechám to být. Prostě točím, tak točím, no. Tak jo, čili zase za chvilku jsem tady. Tady jdu takovouhle pěšou mezi zahrádkama, ale tam je to čili dole, to už, co už vidíte, tak to už je ta hlavní silnice. Takže už jsme tady, už jsme na konci naší cesty dnešní a já teda uvidím, jak se vám tady ten vlog bude líbit a podle toho se rozhodnu, jestli budou takovýhle vlogy další nebo ne, ale říkám, já už mám pár cest připravených, kudy určitě asi půjdu a záleží jenom na vás a na vašem hodnocení tohohle videa, jak to bude, jestli to bude sdílený na internetu v pomocí tohohle vlogu, nebo jestli se s tím budu dělat v soukromí. Tak jo. Takže za momentík na zastávce se ozvu a tam teda tenhle ten vlog už ukončím. Já nevím, že jsem teďka musel jít asi 400 metrů po docela frekventovaný silnici, on se opravil tenhle ten most, tady to tady nasvětla. No tak za to bude průchozí, ty jo. No, když tak se vrátím a půjdu tady tudy kolem starý pily. Tak, takže na zastávce se uvidíme, jak zatím. Čus. Naštěstí to průchozí je, třeba ty auto tam předtím stály, tak mě bylo jasný, že jsem kolem nich procházel, ještě furt svítila červená a chlapcům asi došly nervy, no. Tak to tady prostě problikli, když nic nejelo v protisměru. Jo, v té úplně málo vody, to se není možný. Co teďka nezačne pršet, no tak ta úpa snad ještě vyschne. Což by teda byl totální plus. Tak jo. Tak už by tam mohli opravit to. Chlapci, z pondělí do pátka od 7 do 18 pracovní doba. By tam aspoň nenapsali. No výborně, tady je zastávka, já můžu na druhou stranu, čili já to musím mít až tam za zatáčku. Nic, tak jo, čili zase za
Momentík, už stále na zastávce, nebo už dojdu. No, výborně, tam už je za stromama, vidíte? Prosím, panečku. Tak jo, jestli dneska rozumíme, v kolik nám to jede. Myslím, že to bylo nějak kolem 6. čtvrt na 7, což je za 10 minut, takže... Tak jo, takže uvidíme, jak to bude. Kašť. Já potřebuju, tady potřebuji jízdní řád. Tohle ne, tohle taky ne. Konec tady potřebuji, no náchoda nechci. Ale tenhle ten asi na Polskou. Káš, takže... 12.42, že ten asi ne. A tady je další Polska, to je 16.48. Jako really, děláte se mě prda? Počkejte, 18.48 to vám přijede. Já jsem teďka na Bohuslavice, že to tady jede v 18.34. To si děláte prdel. 18.34 až jo. To snad ne. V 18.34 to jede. Pane bože. Já jsem tam teďka na Bohuslavicích pod tím Adamovem a potřebuji na Polsko, no, takže... To je 18.34, tak to mám urychlit z doma, když půl pěšky. A nic, já se rozhodnu, co budu dělat a ozvu se. Tak jo lidi, jsem zpátky. Vzhledem k tomu, že ten autobus to vypadalo, že... Jelikož jsem se potom, co jsem dotočil ten výstup, na té zastávce, tak jsem zjistil, že je teprve 18.05, nebo že bylo 18.05 a že jsem se spojil s tátou a dohodl jsem se, že jsem když tak pro mě přijede, takže jelikož ten autobus jako 40 minut se mi na té zastávce fakt čeká nechce. Tak jo, čili já se s váma pro tento vlog rozloučím, to bude ta pro dnešek všechno, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám tady ten vlog líbil. Pokud to nezapomeňte o hodnotě, já si vaše hodnocení přečtu a zároveň podle toho hodnocení taky usoudím, jak to bude vypadat. Vlastně, jestli budu pokračovat s těmi vlogy, tak uvidíme, jako ty moje turistické cesty nebo ne, takže říkám, mám v plánu už pár tras, kudy mám můžu jít, ale je jenom na vás a na vašem hodnocení podle toho, jestli ty trasy budou sdíleny na internetu pomocí těchto vlogů, nebo jestli si je budu procházet v soukromí sám. Tak jo, a já se s vámi teda pro dnešek koučím, děkuji za shlídnutí, doufám, že vás tady to video bavilo a zase někdy ahoj. Tak já jsem zpátky a teď vám tady ukazuju svůj telefon a abyste viděli, kolik jsme toho dneška ušli, takže je to kouká celkem rozmazený, takže já vám to přečtu, takže aktuální rychlost je 0 km stojí, maximální rychlost je 6,9, vzdálenost, kolik jsme ušli je 7,8 km a čas stopy, čili délka toho měření, jak dlouho jsme to šli je 2 hodiny 24 minut, takže to si myslím, že je celkem slušný a to už je teda pro tento vlog opravdu všechno, ještě jednou a děkuji za shlédnutí a zase někdy ahoj.